Mám takový tušení, že ve fermatově matematice je i vlastně obrázek kondenzátoru. Že vlastně, kde máme to bifilární vynutí, jo, kde máme to bifilární vynutí, který vlastně se pak ústředu vlastně, jakoby, jak to tam je, že se tam ten yin a yang vlastně jako takhle jdou proti sobě. A já si říkám, tam je v tom totiž, já jsem tady teďka nad tím přemýšlel, jsem rozmýšlel a ono vlastně, když necháváte měděný drát zreznout, tak jako jsem vyčet, že se vždycky pokryje prostě, se vždycky pokryje jako stejně tlustou vrstvou jako rzy, tý měděný rzy, měděnky, a že dál už ta měď, že dál už to jako reznutí toho kovu nepokračuje. A tak si říkám, že vlastně ten obrázek jako toho ideálního kondenzátoru vlastně je přesně to, co já jsem přirozeně cítil jako zvíře, že vlastně ten drát má být, když se jde do středu, jo, respektive, že ta mezírka mezi těma drátama má být furt stejná, jo, a že takováhle věda má být zřejmá. Prostě, že když ty dráty takhle okolo sebe namotáváte, tak všude má ta mezírka být stejná. Asi jenom kvůli tomu, že až to pak strčíte vlastně do nějaký chemikálie, aby to zrezlo, tak aby ta mezizávitová rez prostě, jak máte ty dva dráty takhle, tak aby ta rez prostě, která se obalí, která vlastně obalí ten drát, tak aby ty rzy se prolnuly úplně přesně, jo, aby to bylo přesně těsně, aby vlastně jste pak vytáhli zrezlej celek, jo, který vlastně jako jednolitá součástka, si říkám. Takže ten drát vlastně směrem ke středu by měl být furt tlustší a tlustší a tlustší a tlustší. A vlastně, když ho pak necháte zreznout, tak vlastně vytvoříte přesně jakoby tu mezizávitovou kapacitu, si myslím, že pak tam bude, že to bude úplně naprosto dokonalý prostě, že to bude naprosto dokonalý kondenzátor, si myslím, teda já osobně. A říkám si lidi, proč vlastně tohle nebádáme, proč tohle neprobádáme, proč to neskusíme, proč se nezhnusíme. Říkám si, to jsem tady na téhle planetě jedinej, kdo na to jde takhle, jo, to jsem tady jedinej sakra, kdo nad tím takhle přemýšlí. A jak to, že nemáme prostě ve fyzikálních tabulkách prostě napsaný dielektrické vlastnosti prostě rzy, jo, třeba měděnky. Já jsem to tam nenašel, jo, takže já když to napíšu do Google, tak mě to tam nic nenajde. Takže lidi, mám k takovýhlemu základnímu výzkumu mám obrovský výhrady a říkám, kdybych měl vyděláno, tak už mám prostě, tak už moje laboratoře mají strašně moc práce. A myslím si, že jsme šli tady, myslím, že jsme tady šli všichni zbytečně do legrace.